a.k.a. Captain Sparkles, a neděláme žádný copyright, jenom se mi líbí jeho jméno a skin. OK, a my si dneska ukážeme, jak postavit vlastně farmu na krávy, na kterou potřebujete málo prostoru a nemusí na něho být ani tak moc materiálu. Takže všechno budeme potřebovat. Budeme potřebovat stone, aby byl prostě nějaký pevný blok, který postavíme kolem, aby nám ty krávy neutekly. Slab, to si potom řekneme, potom water bucket, hopper, furnace, pár coal bloků, čestku a vajíčko krav, nebo když jste v survivolu, tak si tam musíte ty krávy donést. A proč tady pořád zvučí? Proč tady jsou pořád ty zombici, to je jedno. Takže začneme takhle stavět, že si takhle uděláme tenčí ohrádku. Tak. Takhle. To zvětšíme 2. Tak. Tady to musí být takhle o 2 bloky pryč. Tak. Takhle. Tak, je to ono. A tady musíme dát. Protože krávy jsou vysoké 2 bloky, takže 1 blok a půl, tak to dáme takto. A tady bude špatně. Tady bude slab. Tady bude takhle špatně, ještě jednou. Takže takhle. Takhle uděláme velkou odvadu. Tady uděláme takto díru, kam se proplavou a tady potom už budou vycházet jenom zbytky. Takže dál tady to ještě musíme otevřít a sem dát za to ještě takhle bloky, aby nám ta voda potom zevnitřku nevytíkala. A sem dovnitř přidáme na tento blok, jak tady vždycky vykopu, tak sem přidáme takto water buckety, které nám vlastně zaručí, že ta voda bude téct a nebude tady zavazet. Tady si už můžeme potom naskládat takhle hopry, které budou směřovat takto, pokud se nemýlím, a nebo to mám špatně, chci být takto. Ano, přesně tak. Takhle. Můžete se tak na to podívat, jak to má vypadat. Můžete se podívat, jak to má vypadat. Podívejte se na to, jak se to má vypadat. A jdeme se dál nastavení. Takže musím to podělat, to tady nemáme nějakou díru. A tady nám si to takhle můžeme navést, že to je to špatně. Tak, že když si takhle uděláme, tady si potom pod tím vykopeme další díru a nebo můžeme udělat ještě úplně jinak. Ale zase když tak ukážeme, že to prostě musíte napojit na ty hopry, ne takhle z boku, ale takhle z hora. A to, že takhle dáme dolů furnace, které to budou potom všechno vypíkat. Tak všechno potom budou vypíkat. Takže vy budete mít vlastně zajištěno, že hned potom, jak tady to vlastně prostě jak to právě umřel, jsem to dovezl ty itemy, které spadnou do hopru, které spadnou sem. A vlastně když ty krávy zabijou, tak vám z toho vypadne toto. A to potom spadne takhle do hopru. Opět začne vypalovat. A jakmile se to vypálí, tak stepe co to zmizí. Si můžeme počkat. Vidíte, spece to zmizelo. Pojďte se podívat, že to spece zmizelo. Objeví se to v hopru. A z hopru to může vést. Třeba. Tady můžeme navést, mám to dobře. Nemám to dobře. Bylo vesničan. Tak se můžeme navést. Takto. Aby jsme to nasomolovali a tady můžeme dělat už naši čestku s vypálenými věcmi. Tak, vidíme. Můžete se klidně podívat, že v té čestce budou vždy vypálené čerstvé věci. To by bylo pro tento tutoriál vše. Já se s vámi i s třetou loučíme a čau.